Ahoj, vítám vás u dalšího videa na mém YouTubeovém kanále. Dneska se společně s Jakubem, který je u kamery, podíváme na moderní dům v obci Líbeznice, jenom 2 kilometry za hranicí Prahy. Pojďme si společně projít nemovitost a ukázat si jednotlivý detaily. Pod domem na vás čekají 2 samostatný krytý parkovací místa. Úplně v pohodě zaparkujete 2 střední vozy do garáže a v případě, že máte další auta nebo přijedou hosti, rodiče a náštěva, tak můžete v klidu parkovat tady ve stínu pod domem. Kdyby vám to bylo málo, tak úplně v pohodě zaparkujete i v ulici. Jakub vám ukáže, že je tady dostatek místa a 2 auta, které tam dneska stojí, tak patří nám. Zahrada má závlahu, takže se nebudete muset o nic zásadně starat a dům bude primárně vyhovovat tomu, kdo si chce dům užívat a ne se o něj jenom starat. Schodiště vede podél celého domu. Všimněte si toho, jak ten dům drží krásný rovný linie a horní patro, to uvidíte potom z dronu, vytváří dojem moderního housebotu. To horní patro je kompletně celý prosklený a v té středové části na vás čekají jednotlivý pokoje. Pojďme se posunout dál. Jakube, pojď za mnou. Ukážeme si některé detaily. Je tady vysazená poměrně nenáročná hezká zeleň. Jsou tady nádherný růže, který moc příjemně voněj. A kolem zahrady z pravý části je bobkovišeň a na konci za bazénem, který odděluje pozemek. Ano, občas uslyšíte letadla, ale to je prostě daný. Odděluje pozemek, tak je potom sportovní areál základní školy. Tohle jsou vstupní dveře do domu, který nám někdo zamknul. My se do domu ale podíváme až později, až když projdeme horním patrem. Teď půjdeme úplně nahoru, ukážeme si zahradu a jednotlivé části pro relaxaci. Jednou z velkých výhod je to, že pokud máte náštěvu nebo hosty, tak je nemusíte brát skrz dům. Ale pokud byste se báli, že budete běhat po schodech, tak pro vás máme bonus. Tenhle dům má výtah. Možná jste to nečekali, ani já s Jakubem jsme zatím rodinný dům s výtahem netočili a je to pro nás premiéra. Klidně nám napište, jestli už jste dům s výtahem viděli, jestli jste už takovou nemovitost měli a kde vidíte výhody a nevýhody toho velkého schodiště a případně výtahu. Teď si prohlídneme malou zahradu, která je tak akorát v pravý části. Nám krásně během několika dnů rozkvetly růže. Je tady dostatek zón pro odpočinek. Jsou tu 2 lehátka, vešlo by se sem i další. Vejde se vám sem menší stůl, bazén 3x6 metrů. Není náročný, má tepelný čerpadlo, je se slanou vodou, což je fajn. A zároveň na konci pozemku je jedna z výhod, která bude rozhodující pro to, abyste si tuhle nemovitost pořídili. Zadní brankou ráno vypustíte děti do školy nebo do školky. A pokud budete chtít sportovat, zahrát si fotbal, zablbnout si s dětma, tak to můžete využít. Samozřejmě musíte počítat s tím, že se tu pohybují děti a že svým způsobem tu někdy může být trochu rušno. Ukážeme si ještě nějaké drobnosti na zahradě. Jakub má za sebou lehátko, takže ho opatrně obejde. Bazén má hliníkový zastřešení, to znamená, pokud budete chtít, můžete se koupat i v zimě. Menší zahrada má ale dostatečnou šířku, abyste se po ní mohli v klidu pohybovat. Bazén má rohový schůdky a má hloubku 150 cm. To znamená, musíte dávat bacha na menší děti. V této části máme posezení, který jsme sem dodali a v případě, že se vám bude líbit, může tady zůstat. Architekt si dal záležet a je tu spoustu věcí, které vám v běžném životě budou perfektně vyhovovat. Jednak jsou to tyhle velké hliníkové dveře, kterýma bez problémů dostanete ven jídelní stůl, který v zimních měsících máte v téhle části. My tu teď máme nasimulované posezení. Další výhodou je, pokud by vám vadil venkovní ruch,
bez problémů celou část zavřete a můžete využít druhou stranu terasy do ulice, kam se později s Jakubem podíváme. Velkou výhodou je i to, že nemusíte v mezipatrech běhat nahoru a dolů a šetřit nohy. Tady po mé levé ruce je malá samostatná toaleta s umyvadlem, což je výhoda toho, že pokud je někdo u bazénu, nemusí potom procházet celým domem. Teď se posuneme dál, v obýváku se zdržíme díl, protože to je nádherný velký prostor. My osobně s Jakubem máme rádi velké nemovitosti, protože ve velkých nemovitostech je spoustu prostoru a je tam možnost zachytit spoustu hezkých detailů. Tady konkrétně máme hezkou policovou stěnu, kterou jsme doplnili nějakou pastou, bylinkama, kuchařkama a snažili jsme se prostor ukázat zajímavým způsobem, ne tak standardně, jak se to v Čechách dělá. Strašně zajímavá věc, kterou teď uvidíte. Po mý levý ruce je průchod k výtahu, kterým se za chviličku Jakub sveze. Tuhle nemovitost připravujeme už pár dnů. Měli jsme tady nějakou údržbu, měli jsme tady nějaký úklid, připravovali jsme staging a výtah nám opravdu bodnul. Takže, Kubo, můžeš klidně nakouknout, za chvilku tě čeká jízda do mezipatra. Já to vemu po schodišti. Teď si řekneme něco málo ke kuchyni, protože tady je velký ostrůvek, kde je spoustu úložných prostor z té vnitřní strany, zároveň je tady velká indukce, digestoř a není tu takzvaně v komínech umístěná trouba nebo případně mikrovlnka, je tady, tak jak to bývalo zvykem dřív, pod kuchyňskou linkou. Za mnou je potom americká lednice, která je připojená na vodu a pro led ze zahrady to budete mít jenom kousek. Za mnou je spousta úložných prostor, klasicky myčka, velký dřez. Relaxační část obýváku je zónou, která je situovaná směrem do ulice, kde jsou neuvěřitelné západy sluníčka. Já doufám, že dneska večer se nám to povede a budeme vám to moc ukázat. Byli jsme tu i včera a bohužel včera nám to nevyšlo. Do obývací části se vám pohodlně vejde veliká sedačka do L-ka, ale my jsme chtěli ukázat krásnou dřevěnou podlahu, která je v obou patrech a dali jsme sem záměrně jenom dva dvousedáky. Ještě jsem vám neřekl jednu maličkost. Každý patro má zvonek, to znamená, pokud k vám přijdou hosti, opět nemusíte někam utíkat a přesouvat se a pustíte je do domu, buď to z horního patra, ze zahrady, anebo případně z té spodní části, kde jsou jednotlivý pokoje a ložnice. Terasa má na šířku určitě přes 2 metry a lemuje kompletně celý dům do L-ka. Z druhé strany je to pouze průchozí prostor. Dům má hliníkový okna v tom horním patře s trojsklem, má kompletní stínění před okenních žaluzí s dálkovým ovládáním. Ukážu vám ještě v obýváku jednu z věcí, která dotváří atmosféru a kouzlo rodinných domů. Všichni máme rádi plápolající oheň v krbu. Večer uděláme krásný záběry, kterýma to Jakub prostříhá. Je tady krbová vložka, máme to nachystaný na večer. Teď měla přijít velká Jakubova chvíle. Měl se svést výtahem, ale nakonec se projedeme spolu a k výtahu vám předáme trošičku víc informací, protože já jsem přesvědčený, že výtah v tomhle domě je nezbytný a ulehčí vám v každodenní situaci život. Máš pravdu, Fildo. Ale řekni mi, jak jsi mi říkal o tom, že to je super pro ty nákupy. To bylo pecka. Výtah na vás vždycky bude čekat dole ve spodním podlaží. Dá se nastavit a dá se naprogramovat, kam dojede. My teď pojedeme do jedničky a ukážeme vám, že ten výtah je opravdu docela tichý. Jako já tichý. Ano, Jakub tichý a tichý výtah. To se ti povedlo. Můžete ten výtah samozřejmě uzamknout a nemusíte se bát, že se vám tady budou vozit děti. Jednička. Tak, jsme v jedničce. Kuba se teďka posune do chodby a bude couvat. V téhle spodní části jsou jednotlivý pokoje. Po levé straně máme koupelnu, do které se za chviličku podíváme. A tady v chodbě
to je ten prostor, který se mi nedařilo zvenku otevřít, můžete případně vybudovat větší šatnu nebo tu umístit volně stojící nábytek. Teď si prohlídneme velkou koupelnu, která je na patře, kde je hlavní ložnice a jednotlivý pokoje. Koupelna je vybavená velkým dvoumyvadlem, úložnýma prostorama, velkou nikou, vanou, která je vážně velká, ledkovým osvětlením, sprchovým koutem a zároveň je tady navíc audio, repráky jsou umístěný ve stropě. A teď si ukážeme, ovládání auta je strašně jednoduchý, nepotřebujete žádnou složitou apku, normálně to jednoduše zapnete jedným stiskem a máte tam volbu rádia. Ty můžete jednoduše přepínat, ale zároveň si můžete přepnout jednotlivý stanice, anebo si rovnou zvolíte možnost propojit se přes Bluetooth, přes váš telefon, kde si pustíte přes klasickou Apple Music nebo Spotify hudbu, kterou máte rádi. Kuba vám pak ukáže jednotlivý záběry pokojů. Tady máme pracovnu, která původně byla vzadu, ale my jsme ji chtěli v tomhle prostoru, protože tady je hezký světlo. Ty pokoje jsou neprůchozí, jsou celkem tři. Středový pokojíček, který je ještě oddělený v současnosti fitkem, je dál od ložnice. Všechny příčky jsou případně bouratelné. Tady jsme nasimulovali takovou menší část pro cvičení jako fitko, ale nemůžete ho využívat venku na hřišti, atletický ovál, dá se tam i zacvičit. Ložnice s koupelnou pro manžele, toaleta, umyvadlo a sprcha. A potom prostor ložnice, kde v pohodě umístíte lůžko jak čelem postele, tak jak ho máme my, ale zároveň ho můžete i otočit, pokud byste chtěli výhled do ulice skrz okno. V tomhle patře jsou dřevěný okna a po mý levý ruce je velká šatna. Teďka se pomalinku přesuneme dolů a s Jakubem se setkám v garáži. Prošel po venkovním schodišti, já ho teďka přitáhnu trošičku blíž, abyste viděli, že ten výtah končí hned za dveřma z garáže a ukážu vám ještě pár maličkostí, které tady dole jsou. Za mnou je technická místnost, kde je úpravna vody a jsou tam nějaký skladovací prostory a potom vlevo je samostatná toaleta. Výhoda, zase se nemusíte posouvat skrz dům, pokud budete dělat něco na autě nebo budete chtít nějakou menší dílničku, nemusíte se přesouvat nahoru a dolů. Po pravé straně je jeden ze dvou nezámrzných kohoutů, to znamená i tady ve spodní části můžete mít nějakou zeleň, která tady je celkem bezúdržbová, nebo tu případně můžete umýt motorku a je tu dostatek místa na to, aby se vám tady vešel i skútr, motorka, dvě auta venku a dvě auta vevnitř. To už jste slyšeli na začátku, na místě, kde jsme se viděli dneska poprvé a za malou chviličku se tam rozloučíme. Napište nám, komentujte naše video, řekněte nám, co se vám líbilo a co ne. Na závěr je potřeba dodat, že všichni místní tu bydlej, jsou tu spokojení a tady zhruba 150 metrů dál je venkovní ohniště s betonovými lavičkama, kde se scházejí, opejkají buřty a užívají si bydlení v těchto krásných domech. Mějte se fajn.